Tradiční akce s názvem Třebežské posvícení se opět po roce uskutečnila v Třepši. Den plný zábavy pro děti i dospělé nabídl hudební vystoupení, řadu atrakcí i skvělých laskomin a také divadlo pro nejmenší. Pohádka loutkového divadla Kozlík o neposlušných kůzlátkách začne hnedka, jak uslyšíte zvonění. Návštěvníci si mohli u stánku dát nejrůznější dobroty nebo si koupit perník. Sportu chtiví návštěvníci zase mohli vyzkoušet například koloběžky i jiné druhy sportů. Třebežské posvícení se v této části východu České metropole koná od roku 2009 a pořádá ho Komise místní samozprávy Třebež. Smyslem obnovené tradice je přilákat veřejnost ven, kde se lidé mohou pobavit a popovídat si. Přesně tak, jak to o posvícení kdysi bývalo.